Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pepíček Vašák. Pepíček alias Josef Vašák. Já jsem Pepička pustil. Jo, to bude od tebe. Já bych musel brát dámy na klín. Ne, můžete se posadit. Sedne a já vylítnu dolů. Ale jak vás mám správně představit, pokud je o ten váš speciální produkt, který děláte, ty zabijačky, jak tomu říkáte? Řeznična. Ne, ale myslím tak, když to děláte pro firmy jako... Zážitkový zabíjačky, nebo jak? Tak, přesně tak. Zážitkový zabíjačky. Prosím vás, přineste nám sem ty pomůcky, co potřebujeme tady pro pana Vašáka. Tak to potřebujeme parkínko a nůž, ne? Aby no oni ochutnali. Přivezou. To máme tady za sebou. Máte za sebou tady? Aha. Jo, tady máte, jo, to je pravda. No, prosím. No tak tohle máme doma taky často, tohle. Parkínko, nůž. Parkínko a nůž, takhle, no. Tak co s toho ochutnáme? Podívejte, tak oni vám to, tak ne, tak já bych chtěl, aby jsme ukázali trošku z toho, co vy děláte. Já jsem si myslel, že si odpočnu na gauči chvíli. A vy chcete hned, abych dělal. Ne, tak dobře, tak si odpočnete chvíli, no. Tak co byste mi doporučil z toho všeho, co bych si měl dát? Light buček Adidas. Cože? Light buček Adidas. Light buček Adidas. Jo, light buček Adidas? Přesně tak. Já jsem myslel, že to je nějaký urugvajský jídlo nejdřív. A on říká light buček Adidas. Přesně tak. A Adidas o tom ví? Ne, to nevím, to musím zjistit. No tak dobře, tak to je tohle? Ano. Všiml jste si, že buček poznáme, jo? Jo, tak. Dámy, dáte si? Já jsem vegetarián. Ale já už jsem pár vegetariánů jako přemluvil k tomu, aby ho chodil. Vážně, přísahám Bohu. A já mám vegetariány rád, jako. No. Nemáte rád vegetariány? Ne, mám. Mám, jo, no. Já taky, já mám strašně rád vegetariány, protože mi nežerou maso, že? No. No ale tak... Josefe, to byste měl udělat vy, jako zakrojit, ne? Mám zakrojit. No, a to jste dělal vy, ten buček? Ano. Jo. Chcete i chléb k tomu? Ne. Aby, jo? Jste zvyklý samotný, jo? Jak zvyklý? No, jako jestli bez pečiva, jde? Jestli co? Bez pečiva, pojďte, to je ten light buček Adidas. Bez pečiva, no, to je pěkný. Jo. No. No a proč bych si nedal samotný buček? Tak já nevím, jestli jste na to zvyklý, víte? No to uvidíme hned teď, já to hodím do těla a uvidíme, jaká bude odezva. Kladná. No, je vynikající, no. To jde i bez chleba. Je výborné. A nemáte to dala? Zapít taky, ten bůček, něčím? Měli bychom si dát šamperlu, no? Nedáme si pohárek? Tady v tomto divadle to... si vždycky chlastala. Mně se líbil pan režisér, že doma chlastaj. No, no. To mi líbilo. To se mi líbilo. To bychom mohli být kamoši. No, to u nich bude jenom večera, jenom někdy, jinak on je šprt, no, ale... Počkejte, čím jste chtěl si dát pohárek? Tohle to je voda, ne? Jo. Tohle je voda? Jo. Je to voda? No, na zapití, no. A je to voda, jo? Boslivovice. Ježišmarja, to je... To u nás teče na Moravě z kohoutku. Teď mě... No, to je po povodních, ne? Ne. My jsme blíž k Brnu, tam pohodlně nejsou. Jsem si jenom čuchnul a teď se budu bát jet s autem. No tak to chcete, já vám můžu dát skleničky, tady máme, můžete si dát pohárek, ale... To je Slivovice nebo Hrušovička? Slivovice. No Slivovička, ale já jsem chtěl, abyste tady ukázal zážitkovou zabíjačku a ne, že tady budeme spolu chlastat na gauči.
A já myslel, že si dáme ten pohárek. Jako. No pohárek si dáme. Vy chcete dělat zabíjačku a máme na to 20 minut, to nejde. No tak pojďte. Ale pomůžete mě u toho? No rozhodně, ještě si vezmu jeden ten žertík. Je strašně dobrý. Ha, co vám povedlo, to je až nezvyklý. Ha. Tak. A máme lidi. Tady máte svůj nůž? Já vám dám zástěru. No. Zvládnete sám asi, ne? Co? Oblíct. Zavázat. Dělám to často. Vy budete mít obrovskou výhodu, když to zavážete vepředu. To jsem tak uvazoval v 16. Chcete pomoct zadu? Ne, já to dám. Já můžu jít dozadu a zavázat. Já jsem zvyklý. Tak, teď stáhneme kůžu. No tak já hrozně nerad stahuju kůži. Jak to? Ty jo. No to je koncert, jo. Ty bláho. Tak každý umíme něco, že jo? Já zas neumím mluvit. No já nic. Lopatku. Lopatku. Jo, to je vlastně přední noha z prasátka, jsme zapomněli ano, říct. Ano, ano, to je správně. A to je lopatka a ramenní kost. To je, no. A to je jako doktora tady, tak proč mi to říká? Mě to pak deprimuje, jako... Za mladá jsem to dělal za 20 vteřin. Co? Vykostil. Vykostil? Jsem mistr České republiky v koštění vepřové plece. Vy jste mistr republiky v koštění vepřové plece? Ano. Za 20 vteřin se to dělal. Kdybych nic neuměl, tak tady nejsou, ne? To je pravda. No to by jsme byli dva už tady, že jo? To by ale, nešlo. Ale to by bylo hodně blbý. To by bylo hodně blbý. A teďko to děláte za kolik vteřin? 19. Ne, bejvává. A teď jako? Teď? Za 19 to dělám po půlčáku. Jo? Když si dáte? Jo, jo, jo. Já se pak nebojím řezat, víte? Tak mám podat? Ne, ne. No tak pomalu, no tak já můžu jít dál. To udělejte pomalu, no. Kolik myslíte, že jste takhle prasat vykostil už? Kousek to bylo. Chcete kusy přesný? Ne, tak odhad. Tak když jsem to trénoval jako, no. V tom učení, no. Tak jsem dělal 100 kusů denně. Ty jo. 100 kusů denně? 100 kusů denně, proto jsem se to naučil, proto jsme byli ti nejlepší na těch závodech, že jo? Oni dělali třeba 4 kusy mi z toho, že? Jste dělal 100 těchto těch... 100 kusů. Že jste vyvraždil skoro všechny prasata v zemi? To ne, to ne. Tak máme jedno to plecko hotový. To máme. Vy to uděláte vy, ne? Ne, nebudu, já se to nechám na 2 dny práce, jako potom. A tak teď... já to za vás udělám a oni to stříhnou, jako že jste to dělali, ne? No to můžem. Že? Tak dobře, tak vy to udělíte a udělám ten závěr a oni to stříhnou, že jsem to taky dělal. No. Že jo, vy do toho píchnete. Takže se to dělá, no. My v televizi takhle umíme všechno, díky tomu. Jo, jo, tomu. Jo. Ah, to byla šichta. A tamhle děláte klobásy, jo? Ano, teplnička na klobásky. To máte svůj recept určitě, jako každý řezník, že jo? Samozřejmě. Ale toto musíme nějak nazvat, potom ty klobásky. Aha, to je důležitá věc. Jo. A jak je nazýváte? Tak toto, když to budeme dělat tady, tak jak to budeme tomu říkat, té klobásce? Jendulky. Jendulky. To zní dobře. To zní dobře. No? To necháme patentovat. No? Tak uděláme jendulku. Nebo jendulky. My uděláme kolik klobás? Jednu? Jako takovou jednu? Ne. Já nevím. Kolik budete chtít? 10. 10 nožiček. Jo? No tak pojďme na jendulky. Co s tímto? No to pak všechno si dám do tašky. A okay. Ne. Jsme si neuvědomili, mohli by podat bedinku, ne? Jo. Takže... Potřebujeme nějakou bedinku na to, co jsme tady s Josefem vykostili, jo. Tak co? Budeme aspoň motat klikou? Jo, no, to rád. Jako nechtěl bych vám dělat podřízenýho, takže... kam mám točit? Tak. Takhle. Jdem na to? No, jo, už to je. Už to vyrábíte. To je úžasný. A my můžeme udělat úplně takovou jako nekonečnou, nebo jo. Co? Jo. No, to je andule. Pane, jo. Tak stop, jo?
Trošku zpět? Děkuji. Tak každý si uděláme svoje střevo, nebo jak? Jako? Nebo tak, aha, máme dva konce. No. A teď budeme motat ty klobásky, jo? Motat. Motat. Teď to vemete? No. Zmáčknete? Ale hup. Šup. A každá se jiná. Jste se spletl v těch básníkách. Máš zítké sperma. Ještě jednou, já vám to ukážu. Poté tady z té strany. A ještě jednou. Ale vidíte, musíte to být stejný, jo? Všecko hlavně stejný. Neponižujte lidi v práci. Ne, pardon. Pojete. Takže změřím, zmáčknu. No. A zamotám. No, tak dobře. Změřím, zmáčknu. Tak. A zamotám. Je to tam, ukažte. No nádherná práce. No. Nic na tom není, ne? No na ně, to bych mohl dělat od rána do večera. Krásný. A jak jste teda říkal to, jak se to bude jmenovat? Andulky. Andulky. No, jendulky, jendulky. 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 Takže jendulky. Jendulky. Krauzovi. Jendulky Krauzovi, jako no. Pojďte si sednout. Zase vyháníme. Hej. To bych... Podejte ty štampadle, já tomu naliju, když ho vyhání z místa. Dáme do druhé, ať nekulháme. Vy furt mluvíte o tom kulhání, hele. Máte něco s nohama, nebo jo, co? Jo. Z fotbalu mám problémy. Z fotbalu? No, to si stejně nepomůže to tím chlastem, to si nemyslete. Tak... Tak my už to dopijeme, ne? Tak... To dopijte to určitě, já si dám tady minerálku a... Tohle jsou všechno vaše produkty? Ano. Který děláte? A vy máte své řeznictví? A kde ho máte? Ano, v Rajhradě u Brna. V Rajhradě u Brna. A tady třeba tohleto tam prodáváte v obchodě jako? Ano. Tak počkejte, chce někdo ještě ten buček? Jo, vy už jste jako separovaný jako... Jo, to je takový to, jak si začnete špitat, no. Já bych chtěl tu matonku, abyste hodil ještě tam, abych měl taky ten lístek na památku. Chcete to? Hm? To musíte napřed vypít, že? Hm? To byste měl zabrat vy. My tu vodu nepijeme u nás, oni reznou trubky. No. Jste se malinko přinalil, tak jste se rozpovídal, co? Ne. Dobrý. Moc dobrý. Děkuji. No, výborný. Maminka? Ne, no. Ne, to je od mé prodavačky, maminka. No. Babička. Já si pak beru s sebou, tak si vemte, dejte to zpátky. Nemáte ještě bůček? Mám. Pane Kraus, oni by chtěli nakrájet bůček. Jak jste na tom? Já už jsem s bůčkou venku. Já vím, ale oni by chtěli. Máte zpoždění. No, tak jim nakrájejte. Já můžu? Pane Vašáku, nakrájejte. Vašeho. Nakrájejte jim. To by byl hřích. Jim nenakráje. Tak půjdete ještě tu klobásku, ať to ochutnají teda. Kterou? Tohle? Nebo kterou to? Kterou dáte, já nevím. No menší, tohle tady... ne? Ta je menší, ať vám víc zbyde. No ty jsou tady jenom dvě. Já myslím, že děláme divákům strašný sliny teda, že musí úplně... Chutě teda, strašný chutě. Tak tohle jim dejte. Nebo to nakrájíme všecko a pustíme to do diváku. Můžete. No tak můžeme, my tady máme ve zvyku dát lidem ochutnat. No co tam ještě je? No ono to je vycpaný nějakýma, tak co to je? Prosím pěkně, tak toto je od divočina s vepřovým masem. Divočina s vepřovým masem, jo. To je dobrý. Tak. Pan Odvárka? Tak si vás furt tady nelítejte za Odvárkou. Mladá paní má pro něj nějakou slabost. Dárku, si tady připadám jak druhý housle opravdu. To jsou moji příbuzní, můžu jim dát taky? Jo, jen se udělejte hezkou tam, no. Promiňte, jako... To je hrozně těžký to prkínko. Těžký to prkínko. Do střežího se dobře rozdává, že jo? No. Pardon. Ne, nic, mě to je jedno všechno už. Já jsem na to zvyklej. Dobrý, že jo? Pane Vašáku. Děkuji mnohokrát. To máte ode mě.
No tak, když si vás někdo chce objednat na tuhle tu prezentaci, tak řekne, že chce, abyste tam přijel třeba odpoledne, 3 hodiny tam byl, nebo ne, pět. Ne, to je zabíjačka, to je posvátný, to je celodenní práce. Pepíšek Vašák! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanoubu tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.